No tak Tomáši, Zuzko, řekněte nám, kdo doma zameká. My jsme docela dlouho váhali, protože jsme měli trošku strach, co nás tady čeká, protože když hrajete curling a zametáte na ledě a řede nás manželka, tak tady nebudou možná úplně příjemné otázky. Ne, my se na to těšíme, jsme to brali jako osobní výzvu. Pana Kranu jsme se vždycky chtěli poznat, jako, asi jsem si představovala, že poznám jako z jiné perspektivy, než tady z červeného horkého křesla. Radši bych si šla na kafe, to teda tomu neříkám. Ale těším se na to, no, tak snad z toho vyprusníme se. Ano, tak. Tušíme, že to bude zametání, kdo doma zametá samozřejmě, rodinný život a takovýhle věci, takže curlingu se to podle mě moc týkat nebude. My jsme si dokonce dělali jako ze strany i seznam otázek, které čekáme. Mm-hmm. Čím kontroverznější, tím víc. Víc to mělo jako prioritu na tom seznamu, tak uvidíme, jak jsme se trefili. Mě by zajímalo, kde pořád bere motivaci a jak zvládá být stále tak pozitivní a prostě udržovat tu atmosféru po celé ty roky, protože myslím si, že to jako po tolika letech, kolik jak dlouho tu svou práci dělá, tak stále udržel tvář a drží ten standard. Takže to by mě zajímalo, jak tohohle člověk dosáhne. Vy máte? Vás by něco zajímalo? Já bych to neřekl líp, jak má manželka. No comment. Nervózní asi úplně ne, tak nějak už ten humbuk kolem nás byl tak velký, že už nám to tak nějak nepřijde. Uvidíme 5 minut před nástupem. Já jsem z začátku, když tam začínaly mediální kolotoče, tak jsem se vždycky bála, držela jsem to dekorum, abych něco neřekla. Pak jsem pochopila, že stejně vždycky něco řeknu, stejně jsem vždycky prásknu, stejně to vždycky bude nějaký blábol a blbost. Tak už jsem se s tím smířila.